Tak jo, čaute lidi, všechny vás zdravím na kanálu Urbex Melounek. A dneska tady máme nedostavěný hotel. Ale jsem tady jenom proto, už jenom kvůli té architektuře, jo? Takže se podíváme, co tady můžeme hledat. Mohlo to tady celkově vypadat úplně krásně, akorát nemám tušení, je to tu nedostavěné. Jo, schodiště. Dole by měl být i bazén, takže se tam podíváme. Kdyby se to dostavilo, tak by to mohlo vypadat celkem dobře. Ale vůbec nemám tušení, jestli došly peníze, nevím. Tady máme taky schodiště, ještě nezastřešené. To už asi zastřešené nebude. Dobře, zkusíme to tím hlavním schodištěm. Jo, vlastně ta hrubá stavba je jenom chátrá. Tady vypadá, že tu měl být nějaký výtah. Jo, tím jak je tento hotel udělaný, tak vypadá celkem dobře. Tak tady určitě byla výtahová šachta. Jo, nic zvláštního tady asi nenajdem. Jsou tady různé terasy. Tady dole asi měly být nějaké restaurace, bary. Jo, koukejte, jak je to myšleno. Vypadá to pěkně. Dobrá, vezmeme to vlastně od spod. Koukneme se dole, tam by měl být bazén. Nebo respektive teď nedávno tady natáčel Palvador. Když tak koukněte na jeho videa, má tam pěkné věci. Takže to tady trošku vím, jak to vypadá. A doufám, že ten bazén najdu. Tady je vybulená celá zeď. Tam je ten výtah. Jo, tady se můžeme podívat až nahoru. Dobrá. Pojďme dál. Jo, koukejte. Paráda. A myslím, že jsem objevil hotelový bazén. Jo, to je on. Mohl být pěkný, no. Tak jo, půjdeme dál. Nemá asi cenu procházet všechny místnosti, protože stejně se nedozvíme, co tady mělo být.
Tady měla být asi nějaká výřivka nebo něco. Nějaký bazének. Tam vypadá nějaký bordel. Dobrá. Tak jo, tady máme skladiště nahoru. Jsem se dostal na špatnou stranu celkem. Jenom nepořádek. Tady to ještě vlastně pokračuje. Jsou nějaké místnosti. Je to celkem velký objekt. Člověk by tady i zabloudil. Řekl bych, že tady je konec a tady ještě zedníci něco zapomněli. No, myslím, že tam to bude stejné. Ještě když tak koukneme tady. Tam je ještě bednění, které nikdo nesundal. Furt to někde pokračuje. Jo, tady je ta vytahová šachta. To je vlastně to schodiště, takže jsme jak kdyby na druhé straně. Tady máme ještě násadu od lopaty. A už asi chybět nikomu nebude. Dobrá. Pojďme se podívat do některých těch pokojů. Směrem nahoru. Tady máme nějakou terasu. Tady byly vlastně ty jednotlivé pokoje. Příčka zbořena. Tak na tohle se podíváme z vrchu. Dobrá, půjdeme nahoru ještě. Jo, tady. Koukneme ještě do téhle části. A pokoje.
Tady je vlastně to druhé schodiště, které už nebylo nikdy dodělané. Tam je vlastně ještě bednění, což se mělo vybetonovat, ale už k tomu nedošlo. Dobrá, koukneme ještě nahoru. Je to škoda, že takový pěkný hotel vlastně chátrá. Nevím ani, kdo je majitel. A je to škoda. Jo, procházet celé to asi nebudem. Protože je to plus minus stejné. Tady už se rozpadá dřevo, které vlastně bylo na střeše. Tu vlastně pěkný výhled. Ale já se chci dostat na druhou stranu. A chci se vlastně podívat tady. Vesmírek ze Vrub. Myslím, že tady to uvidíme ještě lépe. Tady už máme plno hřebíku, plno strouchnivělých desek. Pěkná práce. Dobrá lidi, pokud se vám video líbilo, dejte odběr, like a někdy zase příště. Čaute.